litoval jí Bates. Zlá čarodějnice mě jednou večer unesla na koštěti a začarovala mě. Vůbec nevím proč. Princ se usmál a princeznu lehce políbil. Protože ti záviděla tvou krásu. To bylo doma radosti. A král Ladislav Maruščin otec hned poznal, že se do sebe ti dva zakoukali. Brzy proto vystrojil slavnou svatbu. Dobrou noc.